Fotbal Studenka, fotbal Starý Jičín. Ježiš. Jedna nula. Gól. 2-0. Jej, škoda, pěkná střela. Poločas, Studenka, Starý Jičín. Vedle. Studenka do toho. Tak, to je ono. Gól, výborně. 3-0. Dobře, Matěj. To je ono. Výborně, Matěj. Pojďme na balonec. Hnedka to je nám za... Pojďme. Matěj, couvej, chyt si toho hráče.
Thank you.